Tak jsem přemýšlel, že když už mám v ruce 3 karimatky od společnosti Klimit, že bych vám je mohl ukázat, jak vlastně vypadají a jak vypadají nafouknutý, říct vám o nich nějaký pár základních informací, jelikož samozřejmě produktová videa na ně už jsou hotová, takže tam se dozvíte víc, nicméně pojďme se na ně podívat, ať si to dokážeme představit. Takže tam jsou. Ahoj, všechny vás zdravím. Maličko jsme si prošli, aby jsme do sebe dostali trošku toho čerstvého vzduchu, nicméně už jsme zpátky u našeho stolu a před sebou už vidíme ty 3 karimatky, o kterých chci dneska trošku mluvit. Jak jsem říkal, videa na ně jsou separé, dávám je vždycky nahoru do ička, když o té karimatce budu mluvit. Stejně tak si uděláme prostřihy na to, aby jsme viděli, jak se rychle nafukují a jak vypadají na zemi, když se na nich leží. Takže nebudeme se ničím zdržovat a pojďme přímo na věc. Společnost Klimit má spoustu vlastních řešení. Na té firmě si cením toho, že dělají vlastní skeny těla, to znamená, že vezmou člověka, podívají se na něj, kde má ty opěrné body, kde to tělo potřebuje speciálně vystužit a dokážou podle toho navrhnout karimatku tak, aby ten vzduch se rozprostíral přesně do těch bodů a aby se nám co nejlépe leželo. Takže nám vlastně zvyšují jak ten komfort z toho spánku, tak zároveň i tepelný komfort, protože ty věci zkrátka mezi sebou korelují. První a největší karimatkou je Insulated Static V SL, druhá karimatka je klasický Insulated Static V, je trošičku menší. Poslední je takové nejvíce kompaktní řešení, což je Inertia X-Frame. Ta je opravdu malá, všechno si ukážeme, všechno si řekneme. Začneme tím, co mají karimatky společného, následně se přesuneme k tomu, co se mezi nimi liší, aby jsme lépe pochopili, k čemu slouží a k čemu se dají použít. Takže materiál je na všech 3 karimatkách stejný, je to polyester 75D, nicméně karimatka X-Frame má ten materiál dělený, aby byla co nejmenší a zároveň co nejlehčí. Takže spodní strana je 75D, vrchní strana je 30D, jelikož ta spodní strana potřebuje trošku víc chránit, zároveň ta vrchní, na ní ležíme, takže tam se nemusíme bát, že bychom to něčím propíchli nebo prodřeli. Všechny 3 karimatky jsou nafukovací, takže musíme zapojit vlastní vitální kapacitu plic, nicméně tím, jak je každá jinak velká, tak pro každou slouží trošičku jiný počet těch nádechů. Zatímco karimatku největší, tedy Insulated Static V Lux SL, nafoukneme pomocí nějakých 15 až 20 nádechů, karimatku X-Frame pomocí 8, karimatku Insulated Static V pomocí nějakých 10 až 12 nádechů. Jak ty nádechy vypadají a jak vlastně ten proces toho nafukování vypadá, si ukážeme na té největší, takže pojďme na to. Sice jsem říkal, že si ukážeme jenom tu největší nafouknutou, nicméně si myslím, že by to byla chyba, protože vidět ty karimatky ležet vedle sebe je ten základní rozdíl, ta základní výhoda, kterou vlastně vám chci v tomto videu ukázat. Takže si pojďme nafouknout všechny 3 karimatky a uvidíme, jak vypadají vedle sebe. Začneme od té největší, ta má 2 ventily, jeden pro nafukování, druhý pro vyfukování. Samozřejmě, když chci nafukovat, musím být ujištěný o tom, že deflate, tedy vyfukování, je zavřený. Můžu otevřít a dát se do práce. Krásných necelých 19 nádechů. Teď se pojďme přesunout k té střední. Tuhle si položíme zatím tady vedle, aby jsme ji měli stát na očích. A střední kamoverze má systém jenom jednoho ventilu, to vám ukážu ještě vlastně, jak to vypadá za chviličku. Takže si to otočíme na inflate a zase můžeme se dát do práce. Tady už vidíte v celé svojí kráse. Na nafouknutí mi stačilo asi 10 nádechů, nicméně samozřejmě záleží, jako máte vitální kapacitu plic. Minule, když jsem ji nafukoval, tak jsem potřeboval asi 12, protože jsem nefoukal tak zhluboka. Každopádně 10 až 12 nádechů stačí úplně bohatě na to, abyste tuhle karimatku nafoukli do takové podoby, že na ní můžete spát bez jakýchkoliv obav. Zase si ji dáme vedle. Přesuneme se k té nejmenší, poslední, tedy Inertia X-Frame. Inertia se nafukuje také pomocí jednoho ventilu, nicméně na druhé straně si můžete všimnout, že je ještě takový malý pomocný ventil. Ten slouží k tomu, abyste
pomocí pumpičky mohli vlastně dohustit tu karimatku na požadovanou úroveň. Jelikož ten odpor toho vzduchu potom v tom nafouknutém stavu je fakt poměrně vysoký, tak je těžký v té konečné fázi vlastně ten ventil přefouknout a dohustit to. Takže právě díky tomu je tady ta malá hustilka a my jsme Klimutu vděční za to, že ji tam vlastně dal. Jednotný ventil, zavřený, otevřený. Na tohle tu karimatku nám bude stačit tak 5-6 nádechů, nicméně se nechci přeceňovat, takže pojďme na to. Tak, nevím, jestli jste počítali se mnou, nicméně byly to 3 výdechy. V tuhle chvíli beru hustilku, mohu karimatku velice snadno dohustit na požadovanou úroveň. Nemusíme si ukazovat kompletně celý proces, nicméně myslím si, že takových 30-40 stisknutí té hustilky bude stačit tomu, aby vlastně byla ta karimatka na té požadované úrovni. Hustilku vyndáme, vrátíme zpátky ten ochranný kryt a pojďme se podívat na ty karimatky, které vedle sebe. Nevím, jestli správně vidíte rozdíly mezi těmi karimatkami, nicméně vlevo je Insulated Static V SL, vlastně ta největší verze, také je vidět, že je nejširší a zároveň nejdelší. Hnedkonc vedle ní máme klasický Insulated Static V v tom Tricamo nebo tom Hunteru, jak já říkám. Ten je o chlup menší, uší i vlastně jakoby nižší a v poslední řadě samozřejmě Inertia X-Frame, nejmenší karimatka, taková záložní varianta, kterou si vkládáte přímo do spacáku. Jasně je vidět, jak jsou tam ty rozdíly těch velikostí, krásně vidíme, jak vlastně dokážeme si asi představit, jak se na těch karimatkách bude ležet. Skládání funguje klasickým způsobem, stačí otevřít ventil, ať už ten deflate, když má 2, anebo vlastně jenom 1 a začít pomaličku vyfukovat. Nejdřív vyfouknete tu hlavní část toho vzduchu, pak karimatku složíte vlastně už na ten požadovaný tvar, začnete pomaličku rolovat a tím vytlačíte zbytek toho vzduchu. Nebudu ukazovat tady v tomhle případě, jak to vypadá, ale ukážeme si prostřih do minulého videa, takže se na to pojďte podívat a pak už se můžeme vrátit zpátky vlastně k našemu stolu a říct si zbytek informací. Takže se ničím nezdržujeme a pojďme na to. Karimatka je složená, navíc nahoře nám zůstal ventil, který můžeme rovnou zavřít a karimatka je zase připravená na nafouknutí. Pojďme zpátky. Jak je vidět, společnost Klimit používá ten tvar V, který se krásně nafukuje, hezky ten vzduch se rozplývá po celé té karimatce, takže se nemusíme bát, že bychom museli někde rovnat nebo někam ten vzduch nahánět, protože se opravdu rovnoměrně nafoukne. To platí u všech 3 karimatek, jak u té střední, tak i u té nejmenší. Zatímco ta největší verze má 2 ventily, tedy jeden pro nafukování, jeden pro vyfukování, tak střední verze má jenom jeden. V tom jednom ventilu je takové otočné kolečko, to vám taky teďka ukážu. Když chci nafukovat, mám tady inflate, když chci vyfukovat, jenom zmáčknu, otočím a je tam deflate. Vlastně ta vložka, ta brzda funguje obou straně, takže se nemusím bát, že by to bylo nějakým způsobem složitý. Za mě super výhoda, jelikož se nemusíme starat o žádný 2 ventily. Poslední verze X-Frame má klasický nafukovací otočný ventil a zároveň i ventil pro nafukování pumpičkou. Už na první pohled muselo být jasný, že ty karimatky jsou úplně jinak velký. Zatímco největší verze má 198 x 69 x 9 cm, je to tedy spíš takové poloviční lůžko, protože šířka 69 a výška 9 cm je opravdu už poměrně velká, slouží spíš pro ty, kteří se chtějí pohodlně vyspat. Samozřejmě to potom je znát i na té celkové konstrukci, jelikož má 29 x 14 cm. Střední verze potom 183 cm na délku, 59 cm na šířku a 6,3 cm na výšku. Samozřejmě ta výška je stále pořád dobrá, pohodlně se vyspíte, nemusíte se bát, že byste se dotýkali nějakou částí těla země. Rozměry v tom složeném stavu jsou pak 13 x 20 cm, což je vlastně například velikost nalagené flašky, kterému se samozřejmě podobá i ta větší varianta. V poslední řadě zde máme nejmenší karimatku, tedy Inertia X-Frame, 183 cm na délku, 45 na šířku a 3,8 na výšku. Menší rozměry v kombinaci s tou konstrukcí potom zajišťují to, že ta karimatka má vlastně 15 x 7 cm, tedy například velikost plechovky od piva.
Co se týče hmotností, největší varianta 887 gramů, střední varianta 680 gramů a nejmenší 241 gramů. Co je super u téhle malý, tak jelikož samozřejmě musíte mít dobře nafouknutou, aby se vám na ní dobře spalo, tak je tady i taková malá pumpička, takový hustítko, díky kterému potom můžete tu karimatku dofouknout na požadovanou tvrdost. Poslední parametr, který je potřeba znát, je samozřejmě teplotní koeficient. Jelikož ten souvisí s výškou té karimatky a s použitým materiálem, tak je jasné, kdo zde zvítězil. Na prvním místě je samozřejmě největší varianta, koeficient 6,5, na druhém střední varianta, koeficient 4,4. Když víme tyhle informace, můžeme se podívat na to, k čemu jsou vlastně karimatky předurčené. Předpokládám, že každý muž musí být jasný, že největší varianta je pro ty typy spáčů, kteří chtějí mít velký lůžko, který se chtějí převalovat spát na boku, který mají rádi, když pod sebou mají nějaký ten prostor a hezky pohodlně se vyspí. Zároveň díky velkému teplotnímu koeficientu se karimatka více hodí do chladnějších podmínek, na chladnější povrch, kdy nám zaručuje vlastně ten teplotní komfort při tom spánku. Musíte ale počítat s tím, že karimatka je trošku větší v tom zbaleném stavu, nicméně na to, co nabízí, je ten rozměr stále perfektní. Poté zde máme střední variantu, ta je spíše taková klasická, jak už svými rozměry, tak už tím, co nabízí, ať už to je teplotní koeficient, anebo právě ty rozměry v tom zbaleném stavu. Samozřejmě velice dobrá volba, pokud jdete na pár nocí ven a nechcete sebou mít nic velkého, zbytečného, protože venku je vlastně hezky a proč byste se tahali s něčím zbytečně velkým. Poslední verze Inertia X-Frame je to spíš nouzová karimatka, kterou máte někde hozenou a víte, že ji můžete použít. Jako jediná se také vkládá spíše do spacáku než pod něj. Takže myslete na to, spíše taková nouzovější varianta. Jak jsem tedy říkal, velký komfort, zároveň i větší rozměry, zlatá střední cesta a takové nouzové řešení, které můžete mít vždycky při sobě vzhledem k těm malým rozměrům. Co je super, všechny tři karimatky jsou samozřejmě dodávané s pouzdrem a i s opravnou sadou, kterou můžete použít, pokud by se vám karimatka nedej bože prodřela. Nicméně materiál je to kvalitní, takže si myslím, že toho se úplně nemusíte bát. Co je paráda, je, že společnost Klimit dává na všechny tyhle karimatky doživotní záruku, takže pokud se vám něco na té karimatce poškodí, co bude jakoby výrobní chyba, tak vám Klimit to opraví nebo ji vymění. Tím se dostáváme ke konci našeho videa. Věřím, že tyhle tři karimatky vás zaujaly, takže dávám i dolů odkaz do popisku videa, abyste se mohli podívat vlastně k nám na stránky, jak ty karimatky vypadají. Zároveň zjistili třeba i nějaký bližší parametry, protože tam máme všechno hezky popsané. Chtěl bych vám poděkovat za pozornost, jsem rád, že jste vydrželi až do konce videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho lajknout, okomentovat, sdílet a také nás nezapomeňte odebírat, protože jenom tak vám neutečou žádná důležitá videa. Takže ještě jednou díky za pozornost, mějte se krásně, u dalšího videa se budeme všichni těšit. Ahoj!